V Jihočeském muzeu v Českých Budějovicích můžete navštívit výstavu orchidejí, masožravých rostlin, bromélií, kaktusů, sukulentů a další. Otevřeno je každý den od 9 do 17.30 hodin. Na výstavě jejímiž autory jsou Markéta Aubrechtová a Martin Dlouhý. Si můžete zakoupit snadno pěstovatelné rostliny i vzácné botanické rarity. V rámci celého trvání výstavy je k dispozici přímo ve výstavních sálech poradna pro pěstitele rostlin. Uvidíte zde stovky květoucích orchidejí, které oslní pestrobarevnými květy všemožných tvarů, barev a vůní. Výstavu můžete navštívit do neděle 3. března. Pro Videoliník Česka natočil regionální zpravodaj Zdeněk Havlíček. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.